Ahoj lidi, máme neděli večer, cca 8 hodin, což neznamená nic jiného, než začíná herní stream. Těšili jste se? Hele, doufám, že vás neodfoukl vítr, protože musím říct, že fakt jako jsem měl pomalu strach chodit na balkon si zapálit, protože teda jako masakr. A kromě toho, jak píše Skyver, napijeme se na to, že Piráti se rozhodli zprostředkovat Andreji Babišovi i třetí pokus o sestavení vlády. Já si myslím, že to je od nich státotvorné, že to je od nich hezké, že to je prostě úžasné, protože co kdyby ten Andrej měl málo času na to, aby udělal všechny ty skvělé věci spolu s Piráty. Fakt to oceňuju. Lidi, pohodlně se usaďte, protože prostě Darkest Dungeon. A jak mi někdo řekl, neustále se snažím zabíjet silné ženské charaktery, takže se jdeme na to podívat. Birella, polotmavý citron, Bario, polotmavý citron. Hrozně mě chutná, baví mě. Tak jo. No, máme to tady. Jdem na to. Presy a Lucík. Strong female character. No, snad už tady máme Presy 2, potřebujeme ještě Lucíka 2, Lucíka 2 teda zatím nemáme, no uvidíme. V každém případě se tady najmeme záložního Aleše. Lidi, já vás tady zdravím. Zdravím Lucíka, zdravím Inkognita, zdravím Jirku Růžka, Báriu, Petra Weinera, Voltise, Shindyho, Aleše Sofina. Prostě všichni, kdo jste tady, pohodlně se usaďte, Skyvera samozřejmě. Jako, co na to říct? Inkognito, no tak jako, když Babiš chce, tak Babiš se snaží prostě. Tomáš Šeštevově, o který ze Storinkou právě dorazili lidi, vítám vás. Hele, OK, statement, jo. Trevisi, čau. Hele, lidi, Hnutí ANO vyhrálo volby. A na Hnutí ANO je sestavit vládu. A good luck and fly high. Jo? Zatím teda jako Piráti dneska vydali nějaké prohlášení, ve kterém podporují, aby předseda poslanecké sněmovny byl v čele Hnutí ANO. Teda byl z Hnutí ANO, OK, proč ne. Sice jako to vůbec nechápu, prostě vůbec jako to nechápu, ale proč ne. No a jestli Babiš se pokouší sehnat do své vlády odborníků, protože to je hrozně populární, nějaký osobnosti, tak ať to zkouší, no, jako, jestli by se mu tam líbil Klaus, Černochová a Hamáček, je to legit, záleží jenom na Klausovi, Černochové a Hamáčkovi, jestli do toho půjdou, ale dneska je to spíš o tom, jestli půjdeme nebo nepůjdeme na nádvoří, prostě, no, co na to říct. Každopádně bych řekl, že ti Piráti povolej, no. A to je asi tak všechno, co bych tam řekl.
Takže zpět k tomu důležitému. Vůbec si nepamatuju, jak to naposledy dopadlo. Hele, vůbec si nepamatuju, jak to naposledy dopadlo. My jsme chtěli jít sem. Nebo sem. Půjdeme se pomstit prasatům? No, hele, jako my bychom se teďka měli orientovat na to. Já teďka vůbec nevím. Já totiž nevím. My, když chceme jít na to nádvoří, jo, tak potřebujeme tu pozvánku. Jo. Pozvánku nemáme. No, tak jako logicky... Hlavně nezapomeň obvaz, jídlo a krev. Hele, logicky... Jo, toto je naše takzvaná krvavá skvadra, jo. Bária, Incognito, kdo to je tady toto? Studinka, no a Lukule, jako ten jedinej, jo, toho když tak vysajou. Pillowracker, čau, čau. Zdravím další došky. Hele, jako já fakt nevím. Jako já nevím, jestli když půjdeme tady na to nádvoří, jestli... No hele, prostě tam půjdeme. Takže. Vezmu 6 balení krve. Vezmu jídlo. OK, vezmu nějaký obvazy. Vezmu 2 klíče. Pochodně tam vlastně nejsou potřeba. A to je snad všechno. Jo, lopaty ještě potřebuju vzít. 2 stačí lopaty. Mám ještě něco vzít, lidi? Bario, Incognito, Storinko, je hlavně o vás. Lukule tady není, takže... Vy, moji malí upírci. Jak to vidíte? Jako je to na vás. Jako fakt. Jo, jako fakt. Vy tam budete trpět. Já ne. Já samozřejmě s váma taky. Jako, jo. Chápeme se. Víc krve nebudu brát, ty vole. 6. Jako jsou tam 3 upíři, ty vole. Beru 1/3 krve, co mám. Jako. Víc krve brát nebudu. Jo, tak jo, jako zase si nevymýšlet, ty vole. Furt bys jenom chlastal. Svěcená voda? Na co? Dobře, vezmu 2. Ale zdá se mi to teda zbytečný, ty vole. OK. Když tak vysajeme Lukeleho. A přístup Báriu se mi líbí. Pragmatický. Jako napište mi prosím vás, jako, jestli je tady někdo, kdo volil Piráty, tak objasněte mi tu logiku toho, že dávají ten biankošek prostě, jo. Takže Bária baží po krvi, jo, chápu to správně. Takže Bária chce krev. Storinka baží po krvi, dostane krev. Aha. OK, jdeme na to, bude sranda. Jakube, čau, čau. Tak, konečně si mi do ruku nefal na to pozemský, ty vole, Storinko, ty vole, co to děláš? OK, dobře. Dobře, přežili jsme to. To je důležitý. Jo, hele, tak ty chceš taky krev, dobře. Incognito dostane taky krev. Ty vole, to je úžasný, ty vole. Fakt to je partička. To je partička, ty vole. Tady nejsť není. Dobrá, jdeme dál. Pojďme se nejsť nějaké oběti. Uf.
A to byla ta chvíle, kdy Lukule... hele, teď jsme začali, Šmoulo, já tě zdravím. Teď jsme teprve začali, takže jako úplně v klidu. Bude nějaké guard, dobře. Tak proč ne? Ale prostě ho zkusíme zabít. No, krásný. A tady toho zkusíme. Zvuk ve hře byste chtěli? No tak dostanete zvuk ve hře. OK, stačí říct. Tak. Čtyři až osm. Tři až šest. Tak čtyři až osm. Jakuby je, teprve, říkám, teprve jsme začali úplně v klidu, hele. Úplně v klidu. Hele, tady dáme obvazy teda, že když máme tak obrovské množství obvazů. No, tak přitáhneme si tady to zadu, což se nepovedlo, nevadí. Jo, guardujte se, jasně. Tak, 3 až 8, dobře. Jak neslyšíš hru, musíš slyšet hru. Aha, já jsem ji stlumil totiž. No, to je logický, že neslyšíte, no. To je proto, že je stlumená. Jo, teď už by to mělo být lepší. No, Jiří, mě zaujalo to, že podporujou toho... že podporujou toho Vondráčka, nebo jak se jmenuje, na předsedu sněmovny, víš, to mě trošku jako zarazilo. Čověče, inkognito by se fakt chce... No, jako státní vyznamenání, studinko, ale to si nechám na video. To si nechám na video, protože... Jako on je fakt, to je prostě... To je mantinel, tyva. Jo, tak jakože, protože je profi... Jiří Rušku, takže oni ho tam jako dali, protože je jako profi, jo? Chápu to správně. Hele, OK. Získali jsme teďka 3 krve. Ty vole, a proč jim stoupá ten stres, jako? Ty vole, tak já jim dám krev. No tak to je naposledy, co jste to dostali, děti. Hromada kostí, ty vole. Tohle? Já když na to šáhnu, tak se pořežu, ty vole. Jako vyznamenání si asi nechám na video. Zemanův kameňák, no, jako. No nic, zkusíme to, ty vole. Sedu na to. Už na to nebudu šáhat, ty vole. Jako pokaždé se akorát jako o to poškodím. Ne, ne, ne. Hele, takže zásoby vinaře. Lahvičky krve. OK. Dobře.
Tak asi půjde sem. Jo, tady je taky. Proč? Co se děje? Sakra. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Storinka najde krev a začne se usmívat. Hezký, hezký, hezký. Tyve, proč jako jsou ve stresu z toho, tyve? Teď krve dostali mraky. Já to prostě nechápu. Bude ochromit. 70, 70, Tak, teda si, tak zkusíme to. No, pořád si prokletá, studinko, pořád si prokletá. Jako, sorry. Nejlepší, jako ten Shredder, jo, prostě. To je jako... Ty vole, jako... Hele, já ti nedám další krev, jako inkognito, ty vole. Jako to je hruzostrašný, prostě. Jako všimli jste si, jak teďka inkognito sekl Lukeleho? No a ta by to mohla už 4 až 10. Jo, dobrý, ten je po něm. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. No ale tak jako dobře, tak jako když mají narůstající agresi, však dostali tu krýf jako, tak... Foolish horrors, brought low and driven into the mud. Hele, ty vole, Lukele, ty vole, nice. Ještě tady, vole, inkognito zabije. No hele, máme splněno. No ale jakože jdeme dál, že jo, jako jo. To bychom nebyli my, aby jsme. Ty vole, jako, hej, jako, šmoulo, jako fakt, jako vůbec, jako jo, prostě vůbec nesere, že už jako prostě nic, jako jo, v Německu už ho nikdo nebere vážně po tom, co dělá Putinovi prostě čokla. Jako to nás nesere, jo? To máte štěstí, že tady Lukele není, ty vole. Pěkně. Super. Takže máme jako zásadní problém. Pořád jsme nenašli nějakou tu pozvánku, aby se mohli pokračovat tam v tom pornu, jako. Tyhle, vy jste hovada, ty vole. Lukele pěkně vojí, jo, dobrý, dobrý. Jo, ty vole, jenom furt žerete, ty vole.
Že by nějaká bitva? Pořád nic, ty vole. No, je to tady. Takže... Ale tak zkusíme ho... Ne, tohle zkusíme. Zkusíme ho ochromit. Tak, trošku je rozkrvácíme. Tak ne všechny. Teď zkusíme ochromit tu bábu, výborně. No. Storinko, jaký to mohlo být kryt? Že se zvyločila krytem... No. Ty vole, ten to dostal. Teda Lukele, ty vole, drž se. 3. Tak ještě ji přihodíme, takže ta umře teďka, 6, jo, ta krásně umře. Aha. Aha. Typo, Bario. Zariskujeme. Tak. Proč dostal významená i prezident Slovinska? No já nevím, asi mu slíbil, že ho pozve nebo něco. No, to je jako... Já nevím. Tyhle Bario, to muselo bolet teda. No, zkusíme tady toho dorazit. Tak, ještě trošku snížíme Bariovi ten stres. Vylečíme Lukeleho trošičku. A teďka Bario, ty vole. Teďka. Prostě. Pěkně, tak jsem si to představoval. Tak, doděláme ho. Tak, co pak máme tady v pytliku? Prachy, OK. Tak, bude tady něco? No nic, tak si jdeme zabojovat ještě. Kurva. Ale Bario, ty vole, víš co? Naje se. Jo? Já vím, že jídlo... Ale na tohle už prostě šahat nebudu, na to seru, ty vole, to vždycky... Tam je vždycky jenom past. Uf, to je hustá skvadra. Takže zkusíme ho ochromit. Výborně. Zkusíme ochromit ještě tohle. No tak nic, ale jo, dobrý. Tak. Rozkrvácíme je. Co udělá ta bába, vole? Jo, klidně se tam gardujte, ty vole, jako jasně. Tak. Buchneme tady trošku. Hehehe, netrefil. No. Uh-huh.
Tady půjdeme. Tak, Barry, aby ho 5 až 9. 3 až 6. Jo, a zdechne na krvácení. Tak. A Saxa by mohla, a Storinka teda by mohla tady tohodle. Jo. No určitě to nechtěl udělit prezidentovi Slovenska, to tě můžu ujistit, jo. O ty vole! Ty krávo. To už to bylo teda hustý. On neumřel, jak to, že neumřel? A? Takže moment, tady tento vrací úder. Jo. Lukle, profesionálně, krásně, takže ten je mrtvej. Ten má, ten je taky mrtvej. Takže inkognito to tady trošku zahraje, vole. Tak. Hehe. Netrefil. Tak, počkej. Ona nám tady, tady nám někdo krvácí, jo? Takže máme tady vazy. Tak, a vyléčíme Ukeleho. Ty vole, krytem. Jeden mrtvej. Tak, pojď. Bario. Ty vole, co se stalo tady? Co se stalo? On se nám tady nějak jako transformoval. Dobře. Tak. A máme po transformaci. Tak. Hele, takže ty pochodně jsou nám na prd, dobře. Tak. Jo. Jo, tak všichni mají samozřejmě plný inventář. Takže toto můžeme zahodit. No, toto můžeme zahodit. Co můžeme ještě zahodit? Tady ten klíč můžeme zahodit. No! A máme po výpravě. Ale bohužel z té výpravy nemáme tu pozvánku, jako. Což mě trošku... nevím. Já jsem neměnil nic, ty vole. Tak, přátelé, a mimochodem, máme DLCčko. Což je nějaké shield cosik. Takže si přidáme... No, ty vole, tak to je úžasný, ty vole, nula zkušeností, dobrý. Novou postavu, což je Shieldbreaker, což je naprosto úžasný. Jo, vidím, že to ještě není moc přeložený. No to bude sranda. No. V každém případě, proč je Aleš nemocné a má tolik stresu? No, nebudem se ptát. Takže, znuděnost. Znuděné Aleš, dobře. OK. Lukele v každém případě... Není to dobrý.
No tady můžeme chodit jako pro krev, jo. No ty vole, ale nemáme pozvánku, ty vole. Kde seženu pozvánku do prdele? Tak, co je tady toto, ty vole? Jo, to je prostě úžasný. Hele, teďka půjdeme na nějakou zelenou, což znamená, že půjdeme se podívat do trosek, jo. Půjdeme se podívat do trosek. No, jak je na tom, chodí Shieldbreaker, jo, výborně. Výborně. No a když se půjdeme podívat do trosek, tak hele, tak vezmeme šmoulu. Vezmeme šmoulu. Protože tak jestli skáče dopředu, dozadu, tak nevezmeme šmoulu, ale vezmeme... Tyva, koho vezmeme, tyva? A já vůbec nevím, tyva, jak to mám sestavit, tyva. To je trojka, no nevím, to jako musíme sem, tyva. Pomstít vepřed, tyva. Srovnej si je podle úrovně, no to mě jako nepomůže, jako srovnat si je podle úrovně, tyva. Jako, co mě to pomohlo teďka? No, já můžu vzít takhle, hele, Jirku Růžka. Tady toho pitomca. Tohle pitomca vezmu. No a kdo to bude léčit, ty vole? Kdo to bude do prdele léčit? Jak zase? Ale ten pitomec se zatím jmenuje Tourment, jo, jako to prostě on nemá zatím jméno, takže je to prostě volně ložený pitomec. No, kdo to bude léčit, ty vole? Saxu ani Storinku vzít nemůžeme, ty jsou vysoko. Jakub ten to asi léčit nebude. Proč nemá on tu ochromovačku na TT, ty vole, no? No i zezeme šmoulu, tak nebude ochromovat, nedá si nic dělat. No a koho dáme dozadu, ty vole? My nemáme nikoho dozadu, lidi. Presy, ty vole, presy, jo, presy by mohla být vzadu. Teoreticky bychom mohli dát... Hele. Presi by to mohla léčit. No, to je tak velký optimismus. Hele, takže presi hodíme dozadu. Říkáš tady tohle zapnout? Tak jo, Bário, poslechnu tě. No. No, takže. Jako obvykle trošku probereme. Tak, to jako to neumí nic. Presy, ta umí všechno. Jirka Růžek, ten umí všechno. A šmoula. A do prdele. To zase bude peněz, ty vole. Takže tohle. K
tady tohle, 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 tyjo, to mě bolí úplně, au, au, au. Tak, šmoulo, ty vole. Šmoulo, vidíš ty investice, ty vole? Vidíš ty úplně brutální investice? Presy. No, a ten neumí nic. Hlavně obvazy, vole, co furt obvazy, ty vole? Prostě pořád s obvazama, ty vole. No hele, asi si dáme tu střední, ne? Ať je nějaká sranda, ty vole. Šmoula na trojce, presy, Jirka na dvojce, akorát tady tohle je newbík. No. Budeme získat tři svatý relikvie. Pozor, ale ještě máme... Mhm. Aha, aha. Mhm. To je všechno úplně k prdu. Plus pět, když je pochodeň. No jasně, ty vole. To ještě si. Plus pět. Plus pět kritik na kontakt. Mhm. Mhm. Ale tohle bychom... OK. To dáme tady tý... tomu darebákovi. Ne, tomu shield. Jo, už ho máme na třetí pozici. Jo, akorát nebude ochromovat a bude tady dělat nějakou damage. Což se mně úplně jako nelíbí, ale tak jako, hele, to šmoula, tak jako uvidíme. Zase natočil pěkný video, ve kterým třeba ukázal, že když máš rozpracovaný dokument v PowerPointu, tak ti nejdou hypertextový odkazy. Takže jako prostě v pohodě. Já musel prostě. No. A ještě počkej, já se ještě podívám, pozor. Ještě bychom měli narvat Bária, nesmí do nevěstince, jo. Bária pije a Studinka, o, Studince je to jedno. Takže inkognita, pošleme. Báriu hodíme do krčmy a Studinku hodíme asi Studinku. Hele, víš co, Studinko, zajdi si do herny, jo, prostě. Jabarabadu, ty vole, no jako... Hele, já jsem, já nevím, minulý týden jsem říkal, že prostě to bude menšinová vláda odborníků, tak jako nemám k tomu co dodat. Nemám k tomu co dodat. Hele, můžeme ještě něco udělat, já si myslím, že už nemůžeme vůbec nic udělat, že jo? Aha. Hele, tady máme zbojníka, kolik máme zbojníků? Máme Pilouvrekra a máme Tomáše. OK, tak zbojníka nechceme. A máme tady Lucíka. Máme tady Lucíka, pozor. Máme tady Lucíka, ty vole. Takže moment. Máme tady Lucíka. Hele, jako to je na tobě, jako jo, prostě jak se budeš chovat v tom, jo, jako v té herně. Hele,
Hele, kdybych chtěl vzít Lucíka, tak to musím udělat jak? No, Lucíka nevezmu, dá si nic dělat. Hele, Lucíku, příště, umřeš příště, teda jako půjdeš na výpravu až příště. Čau, Presi, hele, a zrovna, když seš tady, tak jdeš na výpravu. Tak, jídlo. Hodně jídla. 16 pochodní, no, vezmem 20. Dva klíče, troje lopaty. Tak jako udělá skvělý virální video. Hele, vezmeme ještě jeden protijet, dvoje obvazy, a už víc neberu, tyve, už teďka, už jsou přeložený, tyve, už jsou přeložený. Jdem na to. Už jsou prostě úplně plnej. Tak kam půjdeme? Ale tady jsou takové tři místnosti, tak si je půjdeme projít. Pytel je prázdný, OK. Taková newbie výprava tady tohle, tyhle. První lopata v prdeli. Tak, rožneme si, jedeme na to. Tyvo, jako by chcete mě říct, že ty lopaty vypotřebuju na začátku, jo? Pěkně. Tak jo, dobře. Tož co pak tady bude? Baťoch. A v baťohu? Pochodeň, skvělý. Tyvo, co pak to je? Relikviář. Něco mě říká nic. Hele. Šmoulo, jo, ty vole. Aha, jo, to tady proto mám chodit. Jo, dobře. To mám vlastně se sbírat. No, on má asi, jako... No, takže další lopata. Tak, už nemáme lopaty. Kvásný. Šmoulo, ty jsi kleptoman? Haha, a nevyšlo ti to. Tak, tady bude nějaký boj. Tak jdeme na to. A není tady boj, je tady relikvie. Je bezvadný, že ty relikvie se neštosou na sebe. To, z toho mám opravdu radost. Z toho mám opravdu radost, že... To je super, ty vole, teda. Tři místa v baťohu, jenom blbý relikvie. No, proč ne? Ach, bože. No a půjdeme dál, no. Tak, tady máme past. 60, 70, 80, 80. Hele, šmoulo se... Výborná práce, tyjo, šikulka. Tak, tady máme nějaký knížky. Prezi, mrkni na to. To myslel, že tam najde 60 odstínů, co? A ono nic, tyjo. Stanislave, nazdar. Ale pohodlně se usaď. Tož máme tady první kombat. A začíná to škaredě. A špatně. Dobrý. Tak, co dělá tady ten showman, ty vole?
Ty vole, to není špatný. On je jako tak řízne, jo? No tak jo. Ty vole, dobrý. Za mě dobrý. Tak. No, asi tady nadotkujeme trošku. Tak. Kolik mají na... Jo, tak nadotkujeme ještě takhle. Ne, nenadotkujeme. Což ovšem Jiřímu vůbec nevadí, prostě, protože máme co? Máme obvazy. Ha, ha. Krásný, krásný. No, taky si to mohl šmoulo vykrýt. Nevadí. Tak, moment. Takže 5 poškození, ten je mrtvej. Tak, zkusíme asi tady... Tady tohodle. Mrtvej. Tak, a teďka zase teda... Zase teda jako poskočíme dopředu, jo? Dobře. To asi funguje. Všimněte si, že ten Shield Bearer není Čech, jo? To je jediný ze skupinky, co nemluví česky, jo? Prostě to je Angličan. Tak. Šmoula, ty vole, okultista, no bys tam podívat, no. Ty vole, poklad, poklad. Aha, a šmoula si ho nechává pro sebe. Dobře, šmoulo. OK. Nebudu to nějak komentovat. Ty vole, my máme relikvie. My máme relikvie. Hele, tak zkusíme ochromit tady ty dva pitomce vzadu. Výborně. Mhm. Aha. Ty vole, bylo dobrý, to bylo dobrý, a zkusíme ochromit pitomce vepředu. Jakube, čau čau. No. 3 až 5, 4 až 8, tak pojďme. Radši ho zabijeme tady toho. On má odolnost proti ochromení. Takže ho prostě jenom praštím. Tožišmarja, nádhera. Nádhera. OK. Jenom tak for the info, máme všechny relikvie. No asi jdeme dál, že jo? Tyhle přece jako... Oltář světla. Oltář světla. Nemám svěcenou vodu. Mhm. Ale tak prostě presi, prostě na to chytni. Aha, krásný, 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 krásný. Spring to life with a singular purpose. The light, the promise of safety. Nic. Dobře. Jdeme dál. Ty vole, šmoulo. Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Ale.
Kurva, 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 kurva. Jo, oni mají nasněť. Do prdele. No, zkusíme ochromit aspoň jednoho. Ježiš Maria. To byla asi ta... My máme možná pozvánku, přátelé. My máme možná pozvánku. Tyhle, že zrovna Presi dostane sněď, to mě překvapuje. Ale my máme co? My máme protijet. Tyhle, my jsme si toho tolik vzali. Aspoň na něco. Pěkně. Ty, to se mě líbí tady tohle. Tak, zkusíme. Pierce je 4 až 8, puncture 2 až 4. Tak rozhodně půjdeme. Oho. A chci pozvánku. Jo. No. OK. Takže zapálíme pochodeň, vezmeme si pozvánku. OK. Tak, nepotřebujeme obvazy, ty jsou přeceňovaný. Ty vole, tak to je super. To je super. Hele, ještě máme místo v inventáři, takže jdeme dál. A asi utáboříme, ne? Asi jo. Najeste se v klidu. Tak. Snížíme stres tady tomu nervákovi, bez ruky mu. Nic. Cože? Co to do prdele je? Jako já jsem dostal šíl, jako to je ten nový datadisk, jo? Dobře, OK, no. Super. Super, super, super. Něco mi říká, že toto bude problém. Ty vole. To je dobrý kombo tady tohle. Zkus ho vylečit. Ježíš, já jsem čekal, kdo to řekne s tím obvazem. Fakt jsem na to čekal. Ty vole, ten dostává pěkný kiky teda. Jo, ono se mu to jenom zdálo, no tak to je úžasný teda, to je úžasný. Hlavně, že jsem ho zbavoval toho stresu, ty vole. Do prdele. Ty vole.
Pěkně, fakt pěkně. Ale něco mi říká, že možná půjdem. Packs laden with loot are often low on supplies. Dáme se trošku dohromady, no tady se asi jako dohromady moc nedáme, ty vole. Fuh. Ten umře. To je ženská, ne? Není to ženská? Ty vole, ne. To mě poser. Jako on nechce to, jo? No to je úžasný teda. On odmítl vyléčení. Uf. Momentum. Push on to the task's end. OK. Hele lidi. Vidíte, jaká je situace? Jo? Vidíte, jaká je situace? Náš nový hrdina. Ty vole, jako já už jsem mu dával teďka. Jako nic, jako nechce jídlo. Dám mu tady kámen rychlosti maximálně. Hele, dáme anketu. To chce anketu tady tohle. To chce anketu. Hele lidi, máte tady anketu, jo, a jsem teda zvědav, jo, jako asi ty rizika jsou vám jako známý, jo. Když půjdeme dál, tak jako... Chápeme se, jo? Jako... Jistý riziko tady je, prostě. Jistý riziko tady je.
Teprve 10 lidí, 10 lidí hlasovalo, lidi, tyhle. Je vás tady víc, tyhle, tak jako chci aspoň dvoutřetinovou účast. Jo, tady výsledky tady někde nade mnou, jo, vysoko nade mnou. Čtyři ku sedmi, čtyři ku osmi. Pět ku osmi. OK, lidi. Tyhle, jako fakt chcete do vesnice, tyhle, jako... Jako víte, jaký poklady tam ještě můžou být, tam jsou 4 místnosti před náma, ty vole. OK, dobře, tak jdeme. A vaše dobrota mě někdy hrozně překvapuje. Recovered from the encroaching dark. Šmoula, ty vole, má šmoula onemocněl, ty vole, výborně, presi získala únik. OK, Jirka Růžek se už nehodlá nikdy modlit ve městě. No a to. Ten už nemá jméno. Take advantage of this faith-fueled charity. Klášter, what? A pozor, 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 my tady máme nějaký zlepšený. Počkej, co? Ty vole, on si, to je debil, ty vole. A psal pokání. Dobře, no. Gilded icons and dogmatic rituals. Jo, ono je to zadarmo. Aha. No tak, když je to zadarmo, Aleši, běž meditovat. Jo, je to zadarmo. Ty vole. Jinak jsou všichni ready. No. Tak, šmoula nešíka, ty vole, něco chytnul. Šmoulo, tak ty vole, hemofílie, ty vole, no tak to je teda nepříjemný. Podíváme se, koho máme v tom. Hele, další modovou lékařku nabírat nebudeme. Jo, tak my už máme kovárnu na 100%, tak co tady tohle, ty vole? To máme taky na 100%, ty krásu. Hřbitov? No, ten zatím nemáme na 100%. To nebylo možná tak vtipný. Hemofilie, hemofilie, šmova. Takže bychom... Výroba, no počkej, tak kovář. Jo, aha, tady ještě nemám. Jo, kovárnu ještě musíme vylepšit. OK. No nicméně, přátelé, my máme další vstupenku Aha, ti se ještě nedostali z toho, jo? OK. No, na ty plány si myslím, nemá cenu se dívat, jako jo, to je prostě příliš vzdálená budoucnost.
Jo, buďme rádi, že jsme tady postavili jeviště pro inkognita, jo, to... No, takže já bych to viděl na nějakou jako malou výpravičku. Malou výpravičku s Lucíkem. A je, Lucíku, ty vole, buď v klidu, ty vole, jak nestačí, ty vole, jsi prostě dobrá, vole. Ale půjdeme sem, jako úplně v pohodě, jo. Půjdeme sem, protože vykradač hrobů alias Petr Weiner potřebuje tady tu pásku přes oko, ty vole. Ne. Ale tu nedostane. Hele lidi, já si skočím na záchod, ty vole. Dáme pauzičku, ty vole, se chce hrozně na záchod, takže takhle. Takže jsme zpátky. To byla jen prostě taková mini pauza, jo, taková krátká pauza. Hele, takže Lucík, ale potřebuje tohle, to je v pořádku, tohle je v pořádku. Takhle to potřebuje Lucík. Tak, takže Lucík. Takže asi vezmeme Petra. Jirko, chceš jít znovu? Půjdeš znovu. No, to mi přijde jako dobrá parta, hele. Tohle mě přijde jako dobrá parta. Oh. To je sebevražda, no to máš pravdu, ty vole. Jdeme. Takže ještě dvě lopaty, ještě pár obvazů, jedny, dvoje klíče. Tak, nějaký pochodně. Stačí tolik. Ještě něco chceme vzít? Asi máme všecko, že jo? A víc už. To stačí prostě. To prostě stačí. Jdem na to. Bude sranda. Já tady mám kafe, já jsem na ně úplně zapomněl.
Průzkum, no tak to je krásný. Hele, a rovnou si jdem zabojovat, ne? Ty a zase tady ty svině, ty vole. Hele, další pozvánka, ale. Máme další pozvánku, lidi. Tak, trošku je rozkrvácíme. Wow. Au. To není dobrý, ale to nevadí. No. Hele. Hele. To je úplně na prd tady tohle. Jo. Tak. Počkej, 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 počkej. Jo, to zkusíme je smíst takhle. Výborně. By se mohlo podařit ho zabít. Ty vole, nádhera. Petře, to byla nádhera, krása, úplně jsem z toho nadšený. 8, 14, 6, 10, 8, 14, jo. Uf, ty vole, máme další pozvánku. Krásný lidi. Uf, už jenom proto mělo cenu se mít. Nech šahej na ty kosti. Jo, dobrý. OK, tak můžeš na ně šahat. Hele, ale Petře, ty vole. Ty jsi to říkal. Já jsem ti to říkal. Rožnem si Adam. Hele, tady dolů nepůjdeme. Teda doprava nepůjdeme, protože máme bojovat v místnostech, takže... Tak... Uděláme pastičku. Impressive. Jojo. Ty vole, Petře. Chce ti to za to? Bez průzkumu, jo? Mhm, dobře, tak půjdeme sem třeba. Kurva. Mhm. Au. Jsem na něj zapomněl, že? No, občas se mi to prostě stane. Tak, půjdeme se podívat, co je tady. Petře, koukni na to. Staníme past. Zatím je to nějaký jako dobrý. Tak, třeba tam nás čeká boj, jo. No tak jo. Ty vole, další pozvánka. OK. Lucik by je mohl, jo. Shindy, dobrou, dobrou. Sfoukni ho. Funguje to, funguje to. Tak, tady zabít to. Haha, ty lidi, jako to je Dream Team, jako to je Dream Team. No a vzhledem k situaci, co mám zahodit, tady toto zahodíme, tu krev radši vezmem, jo. Jdem dál. Jako už jsme tady jednou prošli a teď se tady znovu objevila past, ty vole. Co má ten Petr za vlastnost?
nutkavé jednání, opakovaně provádět určité činnosti, jako jo, prostě, jako, já nevím, jestli je to ta kompulzivní porucha, nebo já nevím, jo. Ale jako, jakmile se vrátíme tady z té výpravy, Petře, tak jako, podívej se na tebe v sanatoriu, jo? Protože takhle ne, ty vole. Jo, počkej, tady něco je, že? Tady je bitva. No tak si jdeme zabojovat. Tak takovouhle skupinku jsme dlouho neměli. Takže trošku... Ty vole, Petře, klidně šahej. Hele, jako klidně si šáhni. Když máš potřebu, šáhni si. Au. Jak to, že ho hrajou pořád oni, ty vole. Obsedantně No. Zkusíme ho ochromit pro jistotu. Tak. Ty vole. Tak, teď už se budeme bavit jenom tady s tím prasem. No tak ta zábava nebyla s tím prasem tak dlouhá. Tak, co nepotřebujeme? Já si myslím, že tady tahle pochodeně nám ničemu. Tak. Hele, na oltář dáme svěcenou vodu. A nic to neudělalo. Hele, Petře, šáhni na oltář. OK. Jdeme dál. Najeste se. Tyhle, měli bychom taky to. Tyhle, tady teďka si odpočinem. Výborně. Pěkně. No, teď si bodne. Haha, nic se netrefil. To je loser. Znova. No nic, tak ho za to zabijeme. Decimated. No hele, svěcenou vodu už nebudeme potřebovat. Rozhodně ne. Lucíku, koukni na to, co je v té kosti hromadě. Kašlu na to. Tak, zabojujem si. Hele, takže dáme táboráček. Pořádně se najíme. Co budeme dělat, tyhle? My nemáme stres, máme plný životy. To je prostě v prdeli. Takže Lucík si vezme novou tětivu. Tady nám Petr vytvoří, udělal obvazy, to je šikula. Co tady? To nebude dělat nic. A tady dáme fanatický bdění. Nevím, co to znamená, ale neměli by nás přepadnout, což je super. No a jdeme dál. Ale proč bych ho zahazoval? Tyhle, Bario, myslíš si, že jako bohatneme tím, že zahazujeme věci? Co by mohlo sud s kořálkou protijet? Nic, zkusíme to, podíváme se do toho. Sud je prázdný, OK.
Lopata. Ale dva boje a máme to doma. No a tak toto. Tak toto mi přijde jako. Aha, odolnost na krvácení 60, to je hodně, ty vole. Tak zkusíme zabít tady to prase. Výborně. Já chci zabít tohle. To není pravda, ty vole, Lucík si při odpočinku vylepšil tětivu, ty vole, Bario. A to prostě jako chceš. Já na něho nedosáhnu, tak takhle třeba. Jako Lucíková tětiva je důležitá. Že já jsem teďka vyhodil to. Stopper, ty vole. Vyhodil jsem proti jed. Ty vole, nevyhodil. Jak to se mi povedlo? Hele, takže. Takhle. Takhle a takhle. Hele, a ty si vem tohle. Ty vole. Tady dáme klíče. Kvása. Tak. Co zahodíme? Tady je co? Tady už je jenom bitva, jo? Takže... Hele, takže lopaty jsou prostě... Lopaty jsou k ničemu. No. Ty vole. Nemůžete mě říct, že tam je past? Ale Lucíku na jese, ty vole. To byla moje chyba, ty vole. Prdele. Začínají oni. Aha, nic moc, nic moc. Takže na klasiku. Ty vole, to je brutál, ty vole. Ten Petr mi dělá opravdu radost, ty vole. Oni teda taky. Tak, tady ty dva nesfoukneme, ty vole. Já jsem myslel, že je sfoukneme, ty vole. Škoda. A to už jsou jenom takové jako... Ty vole, Lucík, no. Tyva, tady ty vlastně ti můžu obvázat celýho, ty vole. Ježiš, takže klíč asi nepotřebujeme, ne. Proti jedne nepotřebujeme, prachy potřebujeme, no. A je to, přátelé. A je to, ale to bychom nebyli my, kdybychom se nebyli ještě, nešli podívat ještě sem, že jo? To jako chápete. V klidu se najeste. Aha, tak to nic. Tady je na to potřeba ten. Ale trošku stresu, no jako dobře, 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 dobře.
Tak, ty vole. Hele, Lucíku, hrozně by mě potěšilo. Tak nic, nevadí. Nevadí. Nevadí, Lucí. Víš, teďka kvůli tomu jsi vestresovaná, jo, prostě. Takže to necháme na Petrovi. Petr profesionálně, ty vole. Absolutně profesionálně. A je to. Tak, podíváme se, co je v tom pytli. A jdeme domů. Krásná výprava, krásná výprava. Ty vole, krásný Lucík, ty vole. Petr Sram. Jiří Růžek usedl, posedlo s uctíváním sama sebe, ty vole. No dobře, ok, jdem dál. Nicméně máme dva, máme dvě vstupenky do, máme dvě vstupenky sem, ty vole. Máme dvě vstupenky, což znamená Stodinka, což znamená Bária, což znamená Incognito. A koho obětujem? Tomáše? Máme tři vstupenky, já si myslím, že jenom dvě. Jo, tři vstupenky, ty vole, máme vstupenek, ty vole, úplně mraky. Koho obětujem? Že by tam šel hrdiný Stigur. Lukeleho. Ty vole, jako zase, vy se jako chcete kousat Lukeleho. Hovada. Tak, OK, takže to bychom měli. Jsme na chystaní. Tak, pak tady, ty vole, Aleši, ty se z toho ještě nedostal, ty vole. Tyhle, co tě tak vystresovalo, Aleši? Tyhle, počkej, někdo je tady. Někdo je tady nemocný. Kdo je nemocný, tyhle? Jo, Petr, vole. Petrovi se nechce běhat, vole, no, dobře. OK. No. Jo, tak tady to tomu necháme, tady toto určitě ne. To je úplně k prdu. Tak, takže tady toto prodáme, určitě, tady toto prodáme. Toto prodáme. To mě teda jako nepřijde jako dobrá věc, ty vole. To snižuje tu rychlost, ty vole. A sněď, ty vole. Tak má tady něco na sněď, ty vole. Ne, to je kravina, ty vole, toto je prostě, to je špatně, vole. A nemá to aj Jakub, ty vole, Jakub to má taky, ty vole. Jo, toto je třeba pěkný. Plus 2 rychlost, plus 20 odolnost, ty vole. To je pěkná věc, ty vole. No. Přemýšlím, jestli když jako...
Hele, tak, Tomáši. Za nehorázné peníze odstraníme tvůj strach lít. 5 000. Co má Saxa, ty vole? Saxa... Jo, Saxa nevadí. To je v celku Okoslav má co? No, tak jako Okoslav zrovna úplně není nejlepší, že má slabý úchop, což mu snižuje kontaktní dovednost, takže Okoslav bude taky jako, ty vole, to zase, ty vole, 10 000 v prdeli, ty vole. Luky Holík, čau, čau. Někdo v dostavníku, to je výborná připomínka a v dostavníku není vůbec nikdo. Kašlada, to je špatný dostavník. To je špatný dostavník. Tak, toto máme. No. Jenom tak jako orientačně. Ty vole. Proč jsem to vůbec otevíral? Proč jsem tohle vůbec otevíral? Ty vole, my nemáme prachy. Aspoň, že toto je z cajku. Ty vole, inkognito. Taky ne, ty vole. Darebačka, ty vole. Darebačka je tady, ty vole. Ty vole. Toto je dobrý. Toto je na hovno. Počkej, ty vole. Jo, on jako když je, aha. No, hele, 9 000, to prostě jako za 9 000 tu výpravu nějak jako... Ach, bože, ty vole. A storinka tak, jo, jasně, taky, ty vole, my to nemáme, ty vole. Ale neříkejte to Okoslavovi, že jsem prodal super předmět pro něj, jo? No. Jdem na to. To je maximum krve, co jsou ochotný vzít. Co ještě dál vezmeme, lidi? Co ještě dál vezmeme? Cože, Emmet má... Jo, vlastně jo, Emmet to, no. Hele. Emete, povídej. Já si na to zapálím. Tak, Emete. Emete jaká?
jste na... Emete, zajímá mě. Kde jste nakonec byli? Jo. Na tom randeti. A pak teda nějaký jako, jo, ale nemusíš úplně nějaký jako, jo, chápeme se, jo, prostě, jo, prostě věci, jo, věci, jo, takový ty zajímavý věci prostě. Přesně jak píše Bária, jaký staty, jaký má level a tak, jako, jo. OK, dáme si na to stílku a jdeme zpátky rád. Já jako věřím, že se Emmet rozpovídá, jo, jako... jdem na to. Vůbec nevím, proč tam lezu, jako vůbec nevím, proč tam lezu. Jo, ono nás to, aha. Ty, jako mám jim dát krev? Dobře. Já nevím, ty vole, toto je prostě úplně na prd. To je za kytku, ty vole. Kurva. V čajovně. To je zase hezký, jako. Wow, to vůbec není hezký. Jako čajovna je hezká, tohle není hezký. Tohle není hezký, ale to nevadí. Tak, co máme dál? Výborně. Tak a ten si zaútočí. Ah, Bária, skvěle, skvěle. Tak. Tak a tady tohle můžeme ochromit. Tak, rozkrvácíme ještě víc. Letter má ty vole, jo, zkusíme to. To se moc nepovedlo teda. To není dobrý, úplně, jo, ale to nevadí. Uf. 4 poškození, 10 životů. Ale tak zkusíme tady tohle zase ochromit. Výborně.
Tak. Se budeme primárně věnovat Lukelemu. Obvazy. Tak Lukele by tady tohle mohl dorazit. Aha. Hele, happy end, presi, happy end znamená, že Emmet je spokojený, to je důležitý, to je happy end, jako. Tak, on má protiochromení, tak ho zkusíme prostě jenom tak praštit. Ještě jednou ho praštíme, a dobrý, vyšlo to. Hele, Lukele se nají pro jistotu. Radši. Nedělej to. Já jsem ti to říkal. No a tady totiž bude další část toho podzemí. Jo? Rozkrvácíme je. Tyhle Bario, ty vole, hoď se do klidu, ty vole. A toho taky, jo, pěkně. Pěkně. Tak a... Tady bychom ho mohli jako... Zkusíme sfouknout tady toho vzadu. Nepovedlo se to. Nevadí. Jo. To se klidně gardujte. Výborně inkognito. Skvělé. Takže jak to tady vypadá? A si myslím, že ho klidně můžeme praštit, že? Ho. 65 ochromení, zkusíme to. Výborně. Se nepovedlo, krásně. Tak, krása nesmírná. Kdybychom ho jako ochromili, to by Storinka mohla dát, ty vole. To by Storinka mohla dát, krásný. Tak. Takže zkusím ho praštit. Ty vole, ten už je náš. Ten už je náš. OK. Takže to máme jako další část tady tohodle, jo? OK. Ty vole, to je v prdeli. Ale jdeme dopředu prostě. Jdeme stále vpřed. Ty vole, Storinko, jednou ti to nestačilo? Dobře, tak ne, no. Však jak si naber si toho stresu. Aha. Zamčená brána, dobře. Tuto asi... Ne. No a co mám jako teďka dělat, ty vole? To mám jako fakt takhle to vycouvat.
Asi jo, no. Ty vole. No nic, tak jdeme tady ma třeba. Bože, bože, bože. Storinko, ty vole, nechci se na to vysrat. Furt na něco šaháš. Storinka má taky nutka vyjednání. OK. Tak pokračujem. Nechytej na to, ty vole. Jo, takže Storinka chce krev, tak Storinka dostane krev, dobře. Všechny jsme stabilizovali jenom do tady toho, což je super. Si děláte jako srandu, jako takový dva pavouci tady. Ty vole, hele, Emete, ty vole, jako ty vole, jako neblázni, ty vole. Tak jako sorry, Emete, ty vole, že ti přeju, ty vole, abys potkal babu, vole, s kterou budeš v pohodě a tak jako. Krása. Nádhera. Krása střídá nádheru. Ale. Ježišmarja. Ty vole, Storinka nám mírně. Začíná jako trošku jako se přibližovat stresu, ty vole. Což není úplně ideální. Lucík, výborně, ty vole, a to je parta, která tě kouše, ty vole, podívej se na to, ty vole. Takhle asi. A inkognito zkusí tady tohodle, nepovedlo se, nevadí. A ta by to mohla dodělat, nedodělá, nevadí. Takže někomu mi to znovu, a lépe. Wow. Takže, jdeme něco vyhodit. Ty vole. Tak třeba sem. Co jsme dělali tady s tímto? Pochodeň? No a teď vyhodíme co, ty vole? Prdele. Ale nedostaneš krev, ty vole, před, jako až budeš v depresi, dostaneš krev, zatím jsi ještě v pohodě, inkognito.
Nedám jim najíst, ty vole, protože teďka, když bych jim dal najíst, tak budou to tak zase spadnou do toho blbýho stavu. Až bude v tom, nebo že bych měl, měl bych jim dát, ty vole, nedám, nedostanou nic, ty vole. Ty vole, na tom něco je, Tome, vole, na tom něco je. Ale já zase mám pocit, že mám málo úplně všeho, ty vole. Pěkně. Teda přiznám se, že nejvíce sere ten stres u té studinky, ty vole. Ty vole, to dál pokračuje, ty vole. Já už nemám tu, no nic, ty vole, tak to necháme tak. Nemám pochodně. Martine Bočku, čau čau. To je, proč tady není třeba Xanax nebo něco, ty vole, abych snižoval ten stres, ty vole. Nenávidím to, ty vole. To je studinka za chvilku to, ty vole, jako za chvilku bude, vole, za chvilku bude v prdeli, vole. Klasika. Okay. Si tam hodí Varda, to mě nějak neuráží. Ty vole, inkognito, ty vole. Pojď se do klidu, ty vole. Osm, patnáct. Jo, takže ten je mrtvej.
8, tady to bychom měli trošičku polechtat. Jo, 7, 8 mrtvej. Zbývá jenom ta bába, dobře, dobře, dobře. To by jako tak šlo. Ty vole. Studinka na tvrdáka, ty vole, na tvrdáka, ty vole. Tak, co pak tady máme, ty vole? Jo, takže ten klíč byl tam nahoře, že? Tak jdeme nahoru, no. Nejsem si úplně jistý, že se Stodinkou, která je totálně ve stresu, bych měl jako jít bojovat s finálním bosem, ale myslím si, že při délce tady toho dungeonu, jako na finálního bossa, ty vole, si ještě teda pěkně dlouho počkáme. A pozor, pozor, hele, teď je ta správná chvíle, kdy Inkognito dostane svoji dávku krve. Tak, jo, a je v pohodě, cool, ty vole, jo. No nic, a zkusíme ten klíč teda, no. Storinko, zvládneš to? To si děláš prdel, to je jiný klíč, ty vole. Storinka to nezvládla. OK. Do prdele. No a co mám jako teďka dělat? Jako já mám teďka klíč, ty vole. Pochodně nemáme, hlavně, že máme lopaty. To je studinka, ne. Jo, ty vole, to jsme potřebovali, ty vole. Víc stresu, Bario, víc stresu. No, na to nemáme nic, takže jdeme dál. Já mám jako... fuck you. Ty vole. Tak, teď je to teďka všechno je posraný, ale to nevadí. To nevadí, to nevadí, to nevadí. Tohle je všechno špatně. Vynechat? Si děláš prdel, ty vole. No,
Toto možná bude takové ten jako dost nepříjemné boj, tyva. No. Jo, toto bude určitě ten nepříjemné boj. Uf, to prdele. Mortality clarified in a single strike. Kurva, kurva, kurva. Storinko, lupni si, prosím tě. Tak. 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 Třeba teď bychom ho potřebovali ochromit. Podaří se to? Výborně. Aspoň něco. Takže. Jdeme léčit Bariu. Tak. Snížíme stres. Zakrvácíme ho. To není vůbec dobrá situace. Tak, tady vyléčíme Lukeleho. No. Jo, dobrý. To by šlo. Opět zakrvácíme. Zkusíme ho ochromit. Výborně. Takže... Lukele do klidu. Vylečíme Bariu. Za chvíli si může o kretení začít stěžovat, že to trvá dlouho ten boj. Tak, přihodíme tady ještě to krvácení. Prostě ho praštíme. Snížíme stres Bariovi. Storinko, buď v klidu, ty vole. Nestresuj, prosím tě, jo. Má ten masochismus, ty vole. A ta by se mohla taky vyléčit. Výborně. Výborně. Uf. Jo, a jdeme dál. Uf. Jo. Výborně. Takže... Ochromíme jednoho pitomca. Ochromíme tady tuhle. Nedostaneš krev, ty vole, dokud... Ježíš, proč tam lezeš, ty? To je šulín. Zakrvácíme je. Mírně aspoň. A zkusíme ochromit tady toho, tak.
tady bychom je mohli trošku sekat. Výborně, babka je mrtvá. Ty vole, tak luk... Lukele, vítej do klubu. Ach, jo. Victory nonetheless. Ah, yeah. Lidi, kdybych jako... Já mám totiž strach, že když jako, jako já prostě potřebuji dojít k těm dveřím, který odemíkají... Jako oni to odzbroj to. Já bych potřeboval dojít ke dveřím, který odemíkají ten blbý klíč. Bario, vem si kryv. Tak co pak to tady bude? Obvyklá sestava. Do prdele, já jsem... Sakra. Jsem nepřesunul ty... Sakra. To je špatně. To je špatně. No nic, tak zkusíme tady to aspoň chytit. Tohle ochromíme. Léčit někoho. No, zkusíme to má s healem, ty vole. No. Ou. Já už to vidím, že přijdeme, všechny je narvu do toho. Všechny je narvu meditovat, kromě inkognita. Je divný, že inkognita vůbec tady tato výprava nestresuje lidi. Všimli jste si to? Vario, ty vole. Thank you.
pěkně. Ty vole, ty jsou kryty jako kráva, ty vole. Získali jsme chvilku času. Tyhle tady teďka někdo, toto bude bolet, toto bude bolet, ne, dobrý. Ale lidi, balíme to, protože tato výprava už začíná být jako... 500, 750. Ještě dojdeme do té místnosti. Protože tady zdechne Lukele, ty vole. Tady toto vidím, ty vole, velice, velice, velice špatně, ty vole. Jdeme dál, nebo? Já mám strach, že přijdu o ten blbý klíč, jako. Počkej, inkognito potřebuje dávku. Inkognito potřebuje dávku, tak. Nic, ještě tady trošku to projdem, tyva. Ještě to tady trošku projdem. Nakytky seru. Výborně. Výborně a... Takže... Snížíme stres Váriovi. Tak a jo, počkej, tady to je ten, co má, jo, 170 na ochromení, tak to s ním jako nic neuděláme. 6 až 10, takže ho prostě praštíme. Ty vole, jako, co sem zase lezeš dopředu, ty vole, co sem zase lezeš dopředu, do prdele. Jo, tady tohle potřebujem.
přesně chtěli, co udělá tady ten magor, vole, odlepkou. Hm, dobře. Jako to storince, vůbec nevadí. No to je v klidu, tyva. Tak. Opět zkusíme ochromit. Výborně. Tyhle storinka zase potřebuje trošku. Storinka je mírně vystresovaná. Jako mírně. Takže krvácení, pojďme. Tak, co udělá ten bastard? Ochromení 110, tak to se nám asi nepovede. A po kom půjde, tyhle? Plno problémů se dá vyřešit praštění palcátem. Prosím tě, ty vole. Jako, to se budeš muset víc snažit, aby zvládl z inkognita, ty šulíne. Poslední tři životy. Takže... praštíme si do tohohle. Ty vole, krytem. Nic. Tak, tři, takže studinka. OK. Jo. Tak a... no a hodíme to. Zkusíme krytnout mázi. Tak nic, dobře. Nevadí. Nevadí. Serma abraziva. Tohle my nemáme lopatu. Do prdele. Tyhle to mě hodí mraky stresu, ty vole. No dobře, no. Ty vole. Tak ještě. Nechytejte na ty oltáře, ty vole. Lidi, dnes jsi zase na záchod, takže opět pauzička. Thank you.
Nevím, nevím, čím to je, nechápu to, ale jako sorry. Tak, moment. No nic, jdem dál, no. Konec konců, nejsme na tom tak špatně. Takže prostě do pohody. Pokryjeme Lukeleho a uvidíme. Tak, pojďte. Tyhle, dneska nepiju taliskerku, tyhle, zítra do práce, tyhle, neblázni. Jo, jo, s titulkama. Na HBO to normálně dávají s českýma titulkama. No, takže to je mrtvá. Takže se hilnem. Ne. Ne, nehilnem se, jo. OK, ty vole, jako Lukele, dobře, tak jako se nejíluj, ty vole. Bože. Inkognito koho? Asi Bariu, ty vole. A brilliant confluence of skill and purpose. Jo, doděláme to. This momentum push on to the task's end. Ty vole, ta kytara je super, ty vole, miluju tvou kytaru, Inkognito. Přemýšlím, jestli... OK. Jdem dál. Ty vole. Ty vole, si děláte srandu, jako pavouci? Really? Jako vážně? Jako blbí pavouci? Another abomination cleansed from our lands. Tyba, pozor, pavouci budou kousat, tyba. To
To nám asi nějak závažně nevadí, ty vole. Bandáže nepotřebujeme. To jako, to přece víme, že jo. Ty vole, šašek je náhodou super, ty vole. Ale ty vole, sněď? No to mě teda poser. Kvása. Je fakt, že ta sněď je trošku nepříjemná, ale... Ale... Víš co? Takhle to uděláme. Hraju všechny ty DLCčka. Všechny, co vyšly, tak mám daný. A přiznám se, že nevím, jak se jmenujou. Ten karmínovej ten, a pak mám to DLCčko... já nevím, prostě všechny, no. Tak, co tady s tím blbečkem? Musíme vylečit Lukuleho, to je jako... Ale ty vole, někdo se trefil do inkognita, podívejme na to. Takže Bária asi, ty vole. To je, jako inkognito, toto je prostě úplně úžasná věc, ty vole. No, takhle to uděláme a teďka potřebuji ještě Lukuleho léčit, ty vole. I když ne, zase tak to nepotřebuju. Ne, to je v pohodě, to je v pohodě a... Tak. Vlastní souboj, ty vole. Hele, ty vole, něco mi říká, že bychom asi měli tady do toho prostředka, že? Pozor, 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 pozor. Storinka chce kryv. Musí dostat. Ale pane, ba... Víš, proč na to šaháte, ty vole? Kristova noho, závisláci, ty vole.
Počkej ty vole, hele, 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 tady Lukule musí taky dostat, tak. No. No. Ty jakože zrovna, proč na to chytáš ty vole, to prostě, jako to nebude dobrý ty vole, jo ty vole, je. OK. Safíry jsou za tiscovku. Chceme safíry? Safíry nechceme. Safíry nás zase. Ne, Bario, krev nedostaneš, ty vole. Vydrž, ty vole. Prostě kurva vydrž. A jdeme nahoru. Pře jako situace bych řekl, že se vcelku stabilizovala. Jako... Tak jako stabilizovala možná... Jo, jasně. Bario, hele, teď je ta chvíle, kdy dostaneš svoji dávku, jo? Prostě a buď v pohodě. Inkognito se nají. Teď co najeste se všichni, ty vole. Uf. Ahoj. Takže tady zakrvácíme. Tady výjimečně taky zakrvácíme. Tady zkusíme ochromit. Ale ty vole, co to je, co to je? Co to kurva bylo, ty vole? To se mně vůbec nelíbilo. Storinko, proč zas lezeš dopředu, ty vole? Proč zas lezeš dopředu? Ty zmrdi mají bonus k poškození. Au, no a je to poznat, ty vole, teda. Ach, bože. Dobře. No, tak po pole si ho jedna dopředu. Bylo pěkný. Tak. A to by ho mohlo... Jo, krásně. Takže momentíček, 6 až 10, tak zkusíme tohodle. Výborně, a zbývá jenom jeden. Krása. Tak, a co teďka potřebujeme? Vylečit Lukeleho. Tak. Víš co, a zabij si ho, prostě si ho zabij. Další dávky krve. OK. No je fakt, že Inkognito to opravdu drží nad vodou, ty vole, jako jo. Ušlo nám jídlo. Teďka dostanou hlad nebo něco, ty vole. I když jako já si myslím, že oni už jako vlastně normální jídlo nejedí, že jo. Jdeme, pojďme. Ty vole, toto. Nechytej na to, ty vole, nechytej na to. Ach, bože. Vole, Inkognito tak... No, přesně to jsem čekal, ty vole.
Přesně to jsem čekal, že teďka dostanou hlad, ty vole. Kurva. Ale tak půjdeme středem. Ty vole, co je ta mlha? No nemám prostě pochodeň, jako nemám. Tyrán. OK. The abyss is made manifest. Počkej, ty vole, kde to... Aha, oni se jako ztratili v té mlze. No lidi, a tady bych řekl, že... Tady bych řekl, že ukončíme dobrodružství. Uf, ty vole, no, ale jako přežili jsme, hele, přežili jsme. Tak. Nesmí meditovat. Tak, inkognito. Inkognito může cokoliv, lukele. Výhradně pije a bária. OK, takže Lukele. Lukele půjde na pivo. Ty vole, my zase nebudeme mít prachy, ty vole. Super. Tak, co tady máme? Takže takhle. Takhle. A story, ne, ty vole, špatný barák, ty vole. A Astorinka si půjde zase zahrát. OK. OK. Takže přátelé, to bychom měli, podíváme se, co máme tady. Máme Emeta a máme Šmoulu, že jo? Je tady někde Emet? Jo, tady je Emeta Šmoula, tak to nechcem. Na to serem. No, ty vole, jako nemáme skoro žádný prachy, no. Ale máme tady pro sebe mrzkače Grgura. Naprosto našlapaný zub. Jo, to je prostě, to je něco, co chceš. Uf. Tohle mi přijde jako zajímavá sestava. Saxa, Stigur.
Zabít krále vepřů. Tak jako král vepřů mi nepřijde jako to těžkej, nebo jo? Nemáme co prodat, ty vole, počkej, tady kdo, někde bylo co prodat, ne? Toto ne. No, nemáme moc co toho prodat. Jo, ten, co přepůlí Lucíka, no, to je král vepřů. Tak jako říkám, že byste se mohli trošičku jako tak mírně pomstit. No. Poslední zabil Lucíka, ty vole. A což se mně jeví, ale to bude ideální nakonec, jo, dneska. Dokážeme za to aspoň nakoupit. Aha. Mhm. Ty vole, Mario, ty si děláš prdel, ty vole. Jako tady tohle, jo. Ty vole, pes je na trojce, ty vole. OK. OK, vezmeme presy, no. No dobře. No, Saxa jde, jako Saxa určitě jde, hele. Saxa jde, Stigur jde, Grgur jde. Přemýšlím vzít místo... Jo, jdeme na to. Ani se nemá cenu dívat, jestli jako mají všechno vytuněný, protože stejně nemáme prachy, že jo, takže jako v pohodě. No a to by tak jako mohlo být všechno, že? Jdeme na to. Jdeme ho prostě zabít. My první pokusy o zavolání byly krudé a výsledky byly zklamující. Zkrátka jsem zjistil, že typ a kondice hostů byla kritickým faktorem. Nejlepší výsledky přišly od psů, jejich tělo je nejvíce podobné tomu člověka. Nejmenovaná abominace. A testament to my business, it must be destroyed. Presi se podívá na knížky. OK. In radiance may we find victory.
Jo, to je dobrý. Taky dobrý. Fajn, to by šlo. Jo, tohle nebylo úplně špatný. Kde je ten blbej web? On bude asi na druhé straně, že? A kde je třeba tady? A další pozvánka. Doufám, že to bude Karminový prokletí, ty vole. Dostává pěkný závod, ty vole. Zkus mu to vrátit. Vole, teda, Saxo. Continue the onslaught. Destroy them all. To byla chyba, ale jo, povedlo se. Tak a teď jo. Takhle jsem si to představoval. Confidence surges as the enemy crumbles. Šmejdi mají odolnost na sněd, tyjo. Okej. Tak kde pak je ten člobrda? Asi půjdeme tady. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Budu spolíhat na to, že Stigur hodí EET a zabije ty dva červy. Vyšlo to. Moc dobré. Deset, jo. The
light, the promise of safety. Všichni jsou vylečení, jo. No, tak asi dorazíme. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. OK, toto nepotřebujeme. A toto nepotřebujeme, tak. Jo, dobrý, jdem dál. Vezmeme si pochodeň, proč ne? Jasně, najeste se, děcka, v pohodě. Chtěl bych průzkum, jestli má být nahoru nebo dolů, ty vole. Výborně. No tak jdeme na vepříka, lidi. Nešahej, kurva, říkám, nešahejte na to, ty vole. Ale jo, dobře, no, tak se to povedlo. Lopaty nepotřebujeme, že jo. Co ještě nepotřebujeme? Jednu krev nepotřebujeme, tak. Jdeme na to. Tak. Jo, takže přesně to, co jsem... Jo, tak to je super. To je super. Jo. Aha. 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 Takže. OK. Kolik má životu? On má 26 životů, on má dost životu, ty vole. Aha. Mhm. Tak a teď to začne bolet. Au. Ty vole. Takže... Dobrý, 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 dobrý. A teďka zkusíme teda tady toto. Zkusíme ho zase počkat. Zkusíme ho zase praštit. Tak. Teďka si tady vylečíme takhle. A opět to ochromení, třeba to vyjde, výborně. Tak, a přidáme tady to krvácení. Krvácí za 18, to není vůbec málo a zkusíme ho zase praštit. Jo, tak to tak jako nebylo tak hrozný, ale to nebylo tak hrozný. A opět další krvácení. Ne. Jo, fuj.
Tak a opět ho zkusíme oslepit. Tak. Hele, víš co, vyleč radši sebe, ty vole. Přece jenom. Tak. Ale ty vole, to je na presi polechtání, ty vole, to je polechtání. Jo, on má teďka bonus na to, on má teďka bonus. Ale co takhle? Ty vole, au. Sakra. To není dobrý. Za 20, no. Tak ještě něco udělá, no. Doufám, že vole, ten malej není nekromancer, ty vole, aby ho nezdvihl, ty vole. Tak, on má 12 životů a je za 15. Což znamená, že zkusíme zabít tady tohodle a teď by měl umřít on. Teď umře. Kurva, jak to, že neumřel? Proč neumřel? Teď umřel. Tak, co tady máme? OK. Co tady máme? Hele, zahazujem dřevo. Ne, zahazujem tohle a tohle. Tak. Uf. Takže asi buchnem táboráček, že jo? Tyhle, najeste se pořádně. Pohodička. Tak. Snižovat stres nebudeme, budeme léčit. Léčí někdo? Jasně, na co byste léčili, ty vole, když to potřebuju, ty vole. Ty vole, to snad není možný. Kurva, proč? No, tak to je takový, že jako, hele, vykašli se na to. Prase je mrtvý, Lucík je pomstěnej a běž do vesnice. This expedition at least promises success. No, tak ještě jeden battle si dáme.
Jo, to je tam to, jak se na to... Vole, nešáhej na to, kurva, ty vole! OK, povedlo se, dobře. Dobře. Tak jo. To jste nějací úspěšní, ty vole. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Klutu je tady. Tak zkusíme to ochromit. Hele, ty vole, jako možná, že se to dá jíst z toho okna, ale já to prostím, Bario, takhle. Ty vole, ten má brutální ty odolnosti, ty vole, ten klutu. A co na tohle má? OK. To se budu muset víc snažit. Sněď? Ne, stres. Dobrá právo. Ale v pohodě se posaď. Blíde Rino, nevím, ty vole, chápeme se. Co třeba takhle? Éte. No, jsi prakticky mrtvej, ale udělám tě. No hele, tady těch 1250 zlaťáků chci. Ha. 1250 zlaťáků chci. Co tady ještě máme? Tady na to ti seru. Stejně nemáme klíže. No. Štíty, tyjo. Chceme štíty. Nic, padáme odsud. Padáme odsud. OK. Uf. There is a great horror beneath the manor. No, tyhle, to, aby jsme je poslali. No, v každém případě Saxa. Ty vole, to je peněz. V každém případě Saxa. Pozor, my tady máme druhýho křižáka, Jirku Ruška. OK. OK. Takže to můžeme prodat. Což je dobře. Tohle taky. Zbojník. Kdo je sakra zbojník, ty vole? Tady máme zbojníka. Zbojníky máme dva. No, jako mě přijde ta spona jako dobrá. Ale tady ten plášť se hrozně přeceňuje. Takhle to uděláme. Tak, a tady máme pro Lucíka něco. Ty vole, Lucík, ty vole, teda nebude velký léčitel. A
tady toto prodáme, ty vole, to je krásný, ty vole, to je krásný. Tak. Tak, dostali jsme se trošku z toho defaultu, ty vole. No a měli bychom tady tu našu upírskou čtyřku ještě hodit, no inkognita už nemusíme, ale tady ty stodinku. Těch peněz, ty vole, těch peněz. No. Morová lékařka. No to už presi má, ty vole. Děkuji, Bario. Ty vole, Bario, chceš toho? Chceš, vole... Hele, máš náhradníka, Bario. Bária má náhradníka, ty vole. No. Tyjo, rad se 308. Govnu, govnu. Podíváme se tady, jestli něco neposkládáme. Asi ne, co? No. No, možná by šlo, ale jako zase nepotřebuju nic vylepšovat, víš? Hele, v každém případě Lucík. V každém případě tady ten Šášula. Mohli bychom vzít Aleše. Jo. A mohli bychom vzít... Šmoulu Nešiku. Takhle bych to viděl. Tady na nějakou tady tu... Tady na nějakou tu zelenou. No. To mně přijde jako, jako... Teďka jenom tak jako mírně nahlédnu, jo. Mírně nahlédnu. To je Cajk, Aleš je Cajk. Ty vás jsou tak šťastný. Lucík je Cajk, ale tady tenhle nebude Cajk, že? Já jsem si to myslel. Oh, Richard, dík. Ha, to je na YouTube. Tak tady není, ale to nevadí. Ale vylepšíme to. Kovárna to bude taky potřeba, že? OK, OK, OK. Ale... Alež dostane lepší řetízky, jo. Uf, uf, to bolí, to bolí, to bolí, to bolí. No. My jsme mohli vylepšit kovárnu.
To je peněz. To je peněz, ale zase to bude levnější tam. Ty vole. Co tohle, ty vole? Koje pacientů zvyšuje počet v nemocnici na 3. Snižuje se na ošetření nemoci a toto je co? Experimental techniques and tonics can overcome things a sharpness. No, a když teda jsme u toho rozdávání, tak bychom mohli zase nějaký ty blbý traity, že jo? Fascinace zraněním a mučením, šílená touha po penězích, presi, to se mně zdá jako OK, ale jedlík ve stresu se mně nelíbí, tyva. Prostě to ne, to je špatně. A co pak máme tady, ty vole? Mimo střech, to se mi taky nelíbí. Wow, moc. Uf, no. No lidi, já si myslím, že to asi dneska máme všecko. Já si myslím, že to dneska asi máme všecko. Takže... Takže jak se to jmenuje ten den? Úterý. Jedu do špitálu, tak doufám, že si mě tam nenechají. Takže bude v úterý, no, stream. Zvyšuje počet míst. Co tady? OK. Jak se pozná nákaza? No, asi dobrý. Dneska nikdo neumřel. To je úplně v pohodě. Šmoulo, já mám pocit, že už si ready. Šmoula nešiká. Absolutně úplně, jo, trošku, jo, jako je to takový, jo, prostě divný, ale jinak jako úplně v cajku. Úplně v cajku. A pomstili jsme Lucíka, což je naprosto úžasný. Prase padlo. Tak to je dobře, že nikdo neumřel. Jaj. OK, lidi. Hele, opět, jo. Opět. Tady z toho vypadnu. A zkusíme takový, jo, takový to, jo, prostě jak to vždycky dělám s těma titulkama, což mi vůbec nefunguje, jo, víme. A třeba to bude fungovat, jo. Uvidíme. Necháme se překvapit, jo, teďka vypadne chat, zase opět. Tyhle, jo, vypadl dobře. Tak. No. Takže zatím se mějte a počkejte si na titulky.